Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásného kocourka, ufíčka srdíčkového, chlapečka, týpečka, který pochází z Karlovarského kraje. A do útulku přišel vážně poraněný, měl poraněnou tlapičku zadní, vážně nemocný. Zvýšené ledvinové hodnoty a ty ledvinové hodnoty byly od samého začátku vyšší a nepodařilo se vlastně s tím nic udělat. Kocourek je chronický ledvinář, ty jeho cesta útulková nebyla vůbec snadná, ale chlapeček to dal a daří se mu v tuhle chvíli dobře. Já musím říct, že my už jsme si párkrát mysleli, že o kocourka přijdeme. On má i čas od času záněty v tlamičce a teď se drží a nebyli jsme schopní nějak naplánovat revizi zoubku, protože ty ledviny, myslíme si, že by to nebyl dobrý nápad a ty ledviny jsou vysoko a přistoupili bychom k tomu fakt jenom v nejnutnějším možném případě a tak dále. Ono je to složité s tím zdravíčkem. Na jedné straně chcete pomoci kočičce, na druhé straně se to může podepsat závažně na zdravíčku vlastně toho zvířátka. Ufíček, krásný kocourek, já si vzpomínám, že když jsme ho přijímali, tak tady byla paní doktorka Marcelka, paní doktorka Šárka a Ufíčka vlastně pojmenovali Ufíčkem. Ufíček je bezva kocour, neskutečný parádníček, neskutečný mazlíček. Já si vzpomínám, že když byl v hospitalizační klízce, tak nás tam vlastně packoval, já jsem se dokonce bála tam sáhnout kolikrát. A byla to ta éra, kdy byl na hospitalizaci tygříček a bylo to neuvěřitelné, vždycky ty vzpomínky, když se člověk vrátí zpět. A on měl velké štěstí, protože se přistěhoval v té původní lokalitě na okýnku moc odné paní a tam mu poskytla pomoc a dávala mu jíst, krvácely mu dvě zadní tlapičky, vyhledala pomoc prostřednictvím útulku a my tenkrát, když jsme tu jednu z těch tlapiček zadních řešili, tak jsme taky nevěděli, jestli je to zánět, nádor a tak dále, ale začalo se to hojit, byl to vlastně zánětlivý proces, vyřešilo se to. No a Ufíček je takový jako dědeček, který tady už v útulku dožije. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.